Čágo, jsem Carlos a vítám vás v garáži. Dnes se podíváme na takovou novou hračku, kterou tady mám. Přiznám se, že jsem na ní koukal pár let, ale vždycky jsem se nemohl rozhoupat, jestli jo, ne, říkal jsem si co s tím a podobně. A pak vždycky jednou za časem zavadilo to, tyjo, to kdybych měl, to by bylo super teďko. No a včera vlastně to za mě vyřešila manželka. Se najednou zeptala, proč to ještě nemáme. Říkám, aha, super. No tak to pak šlo rychle, takže jsem to objednal u těch zelených mimozemšťanů. Ráno jsem to měl v té její skřínce, tak jsem si to vyndal, přines. No a tady to je. Tak si to pojďme rozbalit, zkusíme si to poskládat. Podle recenzí by to mělo být dobrý, no tak uvidíme. Normálně karton mají teda pěkně pevný, tak je možný, že ten pak rovnou už využijou na nějaký zkušební řezy. Tak, co tady máme? Taký papíry, návod, nějaký zajímavý obrázky. Já jsem vždycky firmu Creality znal z 3D tisku, že dělají nějaký tiskárny. Já jsem teda průšovec, ale vím, že dělají tiskárny s poměrně dobrýma recenzema. A to, i to byl jeden z důvodů, že jsem se rozhodl vzít tu gravírku od nich. Nebo že jsem po ní šilhal. Tady máme části toho rámu. Vidíme, jak to bude poskládat. Byl zdroj. Nějaká zkušební překliška, pravděpodobně na zkoušku. I kdyby nebyla, jsem připravený, byl jsem ještě v Hornbachu, tam jsem nějakou koupil. Tady nějaký drobnosti k tomu. On se vypadá na microSDčko. Nohy. Tři nohy. Jo, čtvrtá je tady asi součástí. Součástí další součástí. No to není noha. Jo, tady je noha. Takže máme čtyři nohy. Ano. Sklíčka. Myslím si, že tohle, i přesto, že tam je ta krytka, je velice důležitá věc, protože ty oči asi chápu, že to je schovaný, ale i kdyby tam byl nějaký odraz, tak o ně asi přijít nechcete. A je dobrý mít ještě jako další takovou bezpečnostní věc, ty brejle. Možná jste si všimli, že já na bezpečnost toho moc nedám, ale zrovna tady ty oči u tebe bych přijít nechtěl. Já asi teda se přiznám, nebudu machrovat, vezmu si k tomu návod, protože bych to chtěl mít někdy nějak hotový a ne, tady se ještě večer crcat s tím složením. Musím teda říct, že vidět opravdu, že dělají s 3D tiskárnama, protože to je všechno. A tak z čeho to dělat jinýho? Je to vlastně stejný princip. Jinak kdybyste nevěděli, jak správně znázornit nanosekundu, tak tady je. Zhruboju se světlem. Tak. Takhle. Tohle jsem teda musel otočit, aby tady odpovídala ryska s touhle. Se to skládá dost blbě, když člověk zároveň musí se snažit trošku přemýšlet, aby tam bylo něco vidět. To my uděláme na druhé straně. Ty to teda asi otočím, protože teď se tady musí dát zarážky jako na téhle straně na druhý. Tak to se má naspat tohleto. No a zkusíme dotáhnout. No a to samý na druhé straně.
Tak, tohle je ta zadní strana, takže tady přiděláme tohle. Jsou stejný ty šrouby, doufám, že jo, teda jsou. Co nějaký podložky, nejsou. Tak nejsou. Tady bych jenom zdůraznil, nezapomenout na to, že to je hliníkový profil, takže to nedorvávat nějak jako na hulváta. Já bych nebyl tak nešikovný, ale mi tady ta kamera fakt překáží, abych řekl pravdu. Já tohle mám tak krát, tyhle čínský, ty vole. Nechce dotáhnout. Žádný přehánění. Já nevím, proč si nevezmu tady nějaký normální nářadí na to, jo, to. Ale dobře, už jsem začal takhle, tak jdem takhle pokračovat. Jako mají to udělané docela pěkně, tady ty prohlubně v tom. Bych tam asi přidělal ty nožičky pomalu. Tady je zarážka teda fakt jenom na jedné straně. To dojede sem. Koukám, že tenhle stůl je na to jak dělaný, no. Tak jdem dát nožičky. Tohle bude určitě tady. Jo, to se chytá za tyhle další, jenom takhle. Srandovně, no dobrá. Mají tady docela tohle teda pěkně udělaný, že ten ohyb mají fakt jako nic tam nikde ničemu nepřekáží. To je taky, ona je Čína a Čína, no. Někde je Čína lepší, někde je Čína horší. Mě vlastně nenapadá, co tady okolo mě z Číny není. Akorát někde mají nějakou výstupní kontrolu a někde prostě nestojí za nic, no. Ježiš, vylez, tyhle. Šrouby by teda měly dělat z jiného materiálu. Musím teda říct, co jsem se teď jako docela rozčiloval. Teď už je to rovně, nevím, bylo tam nějaký pnutí, kroucení, něco, už je to dobrý. Každopádně, chtěl jsem si na to vzít klasický šroubovák, imbusovej. A ono je to něco mezi trojkou a čtyřkou, čtyřku nevejdete, trojka tam planda. Ten jejich se tváří, že tam pasuje, ale fakt jediný způsob dotahovat je tady tím malým. Jakmile to vezmete tady, tak se vám to protočí tady v té hlavičce. Přitom vypadá docela kvalitně, ale je to bláto. No a co teď? Teď bychom už asi možná mohli pomalu jít do finiše. Čína mi tady prskat topení, dochází plyn, vyměním bombu a za chvíli jsem zpátky. Tak jsem zatopil v krbu a za chvíli bude krásný teplo. Jdeme rozbalit tady na tu hračku. Koukal jsem, že se tam jako příslušenství k tomu dodává i nějaký jako ještě takový vzduch k tomu, že se dá připojit. A mělo by to být lepší na nějaký hlubší řezy, že to vyfoukává pak ty spálené zbytky. My máme magnetickou ten kryt. Slikvám tímhle asi ne, abych to dal dozoru. Ještě jsme tady nepoužili ten klíč. A ještě asi dva imbusy. Tak, co tu máme dál? Stahovací pásky. Jo. Tohle to se používá, když tam pak dáte nějakou tu věc, do které chcete, nebo kterou chcete buď řezat, nebo do ní něco gravírovat. A tady nastavíte podle toho výšku vzdálenost toho laseru. Tady máme takovouhle pěknou mikrověc, což je vlastně čtečka a no-name paměťovka. Za chvíli zkoušíme. Jsem rád, že k tomu dávají tu čtečku, jinak bych musel běžet nahoru. Takhle je to vlastně vyřešený. No, to pokud se nepletu, to máme takhle celý. První, co uděláme, to jsem viděl v nějakém videu, když jsem hledal informace k tomuhle konkrétnímu modelu, tak určitě udělat aktualizaci softwaru. Někteří lidi měli, bylo to tuším někdy v půlce roku 22,
měli problém, že jim to tisklo ošklivě. A pak zjistili, že tam byla fakt jenom chyba, stačil nový software a bylo to vyřešené. Já furt říkám tisklo, no. Samozřejmě říkám tisklo, myslím, gravírovalo. Tak a teď tady zase dám zásuvku. By bylo fajn dát tam nějakou podložku pod to. To k tomu není, je to jako příslušenství, bohužel jsem koukal, že to nikde nemají, takže budu muset improvizovat. Já jsem taková oštěnová podložka, právě proto, když něco řežete, aby se vám ty paprsky nevracely zpátky, po případě, aby vám nezničili tu desku pod tím. Mám tady nějaký plech, tak to tam dám. A tu věc, do které budu chtít gravírovat, dám o fouzvejš, aby tam byla nějaká mezera. No. Uvidíme, co to bude dělat, nevím, je to moje poprvé, takže s rezervou. Elektřinu mám naštěstí, než tahat prodlužku, tak vezmu tady bateriový zdroj a píchnu to do něj. No, tak uvidíme, jak se to bude chovat, až to zapneme. Ale teď se jdem podívat na ten počítač. Jo, pardon. Počítač jsem teda vypustil, protože jsem tady docela dlouho laboroval, co a jak. No, ale teď každopádně jsem to rozchodil. Pokud byste měli zájem o nějaký detaily, tak já na to udělám zvlášť video. On ten program je docela zajímavý. Ještě se tam musím spoustu věcí naučit v tom, ale funguje to. První pokus byl teda takový, že mi sice laser jezdil na překližce a pak mi došlo, že z něj žádný paprsek jít nemůže, protože jsem tam sice laser přicvaknul a nepřipojil jsem kabílek. Teď jsme nicméně připravení začít, myslím si, uvidíme, co to udělá. Podle nějakých doporučených údajů jsem tam nastavil rychlost a sílu laseru. Je to teda gravírování, tak doufám, že mi to tady nevypálí díru do stolu. A tady samozřejmě brejle. No, nasadíme a zmáčkneme start a uvidíme, co to udělá. A jedeme. Tam mám nastavený, že jedeme na 65% laseru a rychlost je 80 mm za vteřinu. To znamená, že by to mělo být hezky vidět, ale zároveň by tam neměla být vypálená díra. Protože pořád ten posuv je dost rychlej. Díry si zkusím asi až někdy příště, protože nemám tu voštinu, takže bych to musel nějak... No, uvidím, no. Já se znám, já to budu netrpělivě, budu chtít vědět, jak to províst. Bohužel teď nikde k dostání není. Musím říct, že to docela hulí. Ono to přes ty brejle vidím jenom tak jako místy, ale... Docela jo, teda. Že to dáme si na nějaký pojízdnej stůl a dám to někam k otevřeným dveřím, nebo s tím vyjdu z garáže úplně ven. Tady se musím pochlubit takhle s klukem z garáže. Je to docela i do houky, to jsem překvapený, já jsem to fakt dal jenom tak jako myslel jsem, že to bude lehčí. Samozřejmě není špatně, jenom mě to překvapilo, že i při tom rychlém posuvu to tam docela do toho teda díru udělalo. No a co k tomu dodat? No, já jenom doufám, ona asi si to oblíbí manželka, takže tady možná bude trávit víc času než já. Za mě spokojenost. Negativa samozřejmě Čína, no, jak jsem říkal, ty šrouky, to teda to je posrání. Ale jinak to na mě působí docela dobře. Ty brejle sluší víc, co k tomu jsou úplná pecka, jako to si můžete vzít někam na nějakou party a budete opravdu za největší borce, tak jako já. A to je asi všechno, no. Jestli vás zajímá něco konkrétního, hoďte mi to do komentáře, příště se na to můžeme podívat. Stejně plánuji ještě pár videí s tím udělat, třeba gravírování do nerzy, do hliníku, vyřezávání nějakých věcí. Bude toho hodně, tak se těšte a mějte se hezky a z garáže zar.